Tak, bylo Tomášek. Tome, máš zaplej vysílaček? Máš? Taťka připravený s letadlem? Tak, jdem na to. A, mezi přistání jenom. Díl nech motor, Tome, jo? Díl nech běžet motor, já to spravím, zatím nechystej se. Nech běžet díl motor, protože proti větru ono to tak nepůjde. Tak, druhý pokus. Jo? Nech motor. Nefouká. Nefouká, je to na dobré cestě. Tak, letíme. Nech ho běžet ještě. A Tomášek přistál na dráze, je to dobrý. Super, Tommy.